Tak to bylo pojedeme a nemáme zpoždění, což se právě někdy vystavil, tak radši pádem a to jde. Kamo, dělej, nemám... To si už skladování nemám nic. Můžeme specifikovat. Kamo, ho vydělejte, nemám zpoždění. Ale OK. To nic, to přišlo, to OK. Dělej, ty špekovnec, nějaký pomalej najednou. Nemyslím vás, co natáčí, takže jako... Já už to pozdravím, já to nechci tady... Kamo, dělej! Jo, čustejní, moje jméno je Šimon, hraje Roblox a... jdeme na Monte Cassino. A zrovna pojedem do Jablonil, jak se říká. Musím na chvilku čekat, protože... tady je dobré. Já taky. No nic, tak to šlo jako přibrzdil. Kámo, jede bomby. Ale taky pojedu, že jo. Já nechci být později, jenom že on tady bude čekat, že ještě rozjede. Tak ne, tak asi nic, jo. A někdo lol. No nic, tak jste lol. No nic, boja. Kamo! Co je tady teda? Ale pojedu, nebo se tady budu štát. No, kamo můžeš jet? Jak? Mně to nejde už, jo? Takže jako, díky. Hej, zdá se mi to, nebo to? Dobrý. Já myslím, že už... Ne! Kámo, dělej. Je to jablonina. Jablonina. Já ti pojedu pomalu, protože rovnou máme takzvanou obočku. Radši pomalu, protože on co se stane, že musí ničeho nic, můžeš kolejit. Kamo. Kamo. To pletou, jo. Kam tak ty píštalo, tak to jsou jen tady teda. Hlavně to je jedno a celé zrazy, tak je to úplně opět. Je to jedno, já to přibrzdí tak trošku jako lodi. Zpomal. A škoda, že tady není aspoň oči líka, to by bylo ještě lepší. To je lepší. Lepší líka, protože je lepší. Tak trošku jako přibrzdíme, tak zková trošku, a už je to zková. Dva akorát. To se právě teď povedlo. Možná bude druhý pád. Takže na tom zastávce co zastavit a rozhodčím se s vámi tam, jak budu zastavovat a típnu na tu tlačítko, co bliká červeně. Pardon, co kliká na tom červeně, tik, tak. A prostě vidíte, jak to. A na tom zastávce, co vás tipnu, tak bude na tomto zastávce, co se vám tiplo,
Tak tam zrovna byla ta rok. Takže se nebojte, že bych vám ubítl a už jde bude video, tak to bude. Tak trošku jako přidáme plyn, jak se říká, jo, že přidáme teplem. Jo, může vět. Tak. Tady jako už trošku jako jsme pod tlakem, protože tady to je mega jako divný. Jo. No, točené málem. Málem jsme točili. Hej. Pomalu slejsi. Pomalu slejsi, jo. Nebo já ti za to no nic. Jo. Tady mu pojede na tudy. Podáme právě stálo. A... Jo, tak já se jdi vypatuji, protože rychle už půl a už... Proč se to vůbec nahlasovat? Bylo a někdo tady píše. Kámo! Co je? Hej! No nic, tak... Kam tak to vládá ozovat. Nic, bude druhý pán zase... Já jsem ho ozval až po jablonina, což na další video, takže...